Všech 16 týmů v levém zadním poli u cedulek. A po Sokol Hluboká přichází jeden z favoritů tohoto turnaje a tím s velkou budoucností, velkými sympatiemi Olympia Vansko. A po technice Limetkový Masters Kladno. Kotářka vprava. Myslím, že těch 300 kartiček měl podepsáno ještě předtím, než oficiálně začala autogramiáda, takže nebylo to jednoduché. I pro rozvoj baseballu si zaslouží, aby se o nich vědělo a Roman to dělá přes 25 let. Dalším úspěšným týmem Wayne's World Pardubice. Tým se stříbrnými medailemi. Patriot Liberec! Prosím hostesky a hostesky. Další tým Technika Brno! Stříbrní Miners Kladno! A stříbrní Olympia Vansko. Zlepšil, já sám to neviděl, to bylo velmi dobré. Je to hráč, nejlepší hráč číslem 9 a kdož to předpověď? Matyáš Baroš. Matyáš Baroš. Nejmladším účastníkem turnaje je Vincent Hradec, který má 3 roky. Vincent Hradec.
taky pro tebe. Super. Tomáš Ovesný, který nosil 14, má tu čest, nebo udělal mi radost, že přečte nejlepšího hráče, kterého jsem si vybral s číslem 13. Nejlepší hráč s číslem 13 Tomáš Kabata. Mikuláš, go! A člen národního týmu Arnoš Dubový předá MVP. Moc děkujeme. A ty bys to chtěl přečíst, že? Ale udělej tam něco dramatického, rozumí? Tak nevím, jestli Boris už asi. Asi tak. Vítězem MVP nejúžitečnějšího, nejlepšího hráče turnaje Teo Bokaj! Velké baseballové jméno, ale strike. Moravě neuvěřitelně stoupla, pamatuju si to, tu nevraživost, která tam panovala a velmi tleskáme a zlaté medaile a třetí místo v turnaji získává tým Přemíč Rupář. Protože vám předáme pohár. A druhé místo v turnaji získává Eros Ostrava. Tam daleko. Gratulujeme. Ještě někam dál. Gratulujeme. Super. Druhé místo. Druhé místo. Gratuluju. A první místo v turnaji obhájili Eagles Praha. Bylo to velké gesto fair play, který by mohlo být příkladem i pro ostatní. Iva Kretková. Jenom jednu 14, kterou bych chtěl ohodnotit. Není to teda jeden z hráčů, hráli samozřejmě fantasticky, ale je to trošku moje osobní věc a zjistil jsem, že mě to dojímá, když byl ten obrovský liák v pátek večer a vy jste se tam bavili vzadu u altánu, já už jsem viděl ty vraky, říkám, to bude špatný a měl jsem jednoho kluka, který mi celou tomu pomáhal a je to můj mladý. Takže budoucnost tohoto turnaje vidím, že nebude to tak zlý a jsem moc rád, že nějaký Paco to bude pokračovat a bude pokračovat v tom, co dělám, protože mě si jenom si dává smysl.